co? Ty myslíš, že to je? Jardo, povídej. Potřebuji slyšet, že mě slyšíš. Super, čau čau. Jo, nevím, co s tím bylo, proč to bylo, nebo teď jsem zjistil, že tady mám mikrofon a mám ho, měl jsem ho vypojený, nebo ten, to USBčko je trošku vytáhlý. Každopádně, jestli máš ten slow-mo, tak to vůbec nevím, co to je za první a za druhý, co, jak to napravit, jak to udělat, aby to nebyl. Lítlo nemám. Já se ho zbavím, usla. Slyším, no ale ten posraný slow mode v chatu je, napíšeš slow mode off, myslím. Aha, tak je možný, že je ta esuba, že to na minulém streamu nějak, nevím proč, takže to nastavili. Tak já to zkusím. Fox David, taky zdravím, čau čau. Unrecognized comment, slow mode. Slow mode off. Tak to nevím, ty brďo. Tak já se jdu zeptat teda, sorry. Jdu se zeptat teda subáku, co s tím? Každopádně předtím jsem si tady povídal sám pro sebe, to je super. To normálně dělám, to mě baví hrozně. Tady už jenom vysvětlo a popisovat tohle. Ale například jsem říkal, že se omlouvám, že budu jíst chvilku, protože jsem přišel pozdě z práce. Později, než jsem měl. Takže jsem přišel 10 minut předtím, než jsem začal streamovat, takže jsem tady musel všechno nastavovat, ohřát si jídlo a tak, takže chvilku ještě budu jíst, protože jsem hladový vlk. A takový ty svoje kraviny jsem měl. Až dojím, tak sám mikrofon nějak blíž, a aby to bylo i líp slyšet. Tak je to slow off, OK. Děkuju, jdu to zkusit. Provedení této akce nemáte oprávnění. Tak to je super, no. Takže se musí počkat, než někdo se suby zareaguje a udělá to, no. Udělá. Nejsem právě moderátor, no, přesně tak. Nino reaguje. Takže. Tak vždycky já když tak vymýšlej 15 neřin, co napíšeš. Pak to napíš a nebude tě to mrzet aspoň. Jinak jak je, máš se dobře? Povídej, Drakus. Povídej. A vy všichni ostatní taky koukejte povídat, pořádně. Jak se máte? Co prázdniny vlastně? Jste školáci ještě většina z vás? Čau Peťo, děkuju, čau čau, zdravím. Dneska pokam oni nevídou. Děkuju. Včera jsem si kutil špagety večer. Hrál jsem včera novou hru, jsem zkoušel, to Elder Scrolls Legends. Karetní hra nová a luxusní hra.
Takže to někdy možná přemýšlím, že bych to taky streamoval, abyste se vám to i ukázal takhle. Výborný systém, strašně mě to bavilo. Akorát jsem si o tom musel vařit po práci. Takový ty povinnosti, co ještě hodně z vás nezná kucí, poznáte jednou. Práska je tam obr. Už je tam. Jde to ale dřeto, no jo, tak. A prázdně jak to vždycky dře líp, ne? Jak jsou ty časy, jsem měl 2 měsíce volno vždycky. A válel si koule. Za chvilku budu mít DSNL. Čas nebudu trvovat. Jak to bylo dobrý, jo? Předtím jsem si udělal Cheetos na hlavě s Play With Soul. Říká, jsem bareta v práci a na hlavě, jako se mi udělali vlasy, no. A normálně, Jardo, já jsem to snad... Podle mě jsem to od té doby nezapnul, to CS-ko. Od té doby, co jsme tenkrát to zkoušeli spolu. Já vytradu, aspoň ten Mountain Giant. Měl jste nějakým Shadow Strikem nebo tak. S nějakým Evisem třeba. Aj, bráško. Musím asi sifonovat. Sifon of life, jak by řekl Žuťas. Ten Netherscore je fakt super a nevím, jestli se páš Peťo ptáš, jestli budu stream, jak dlouho budu streamovat teď tohle, anebo jak dlouho třeba budu streamovat ten Netherscore, předpokládám, jestli se ptáš na tohle a nevím. Asi tak třeba do 10, ale díl určitě ne, jsem unavený, přijde pak Terka. Ale do 10 je to reálný. Víme. Ne. Zase slow-mo is now in... Co to je za blbost? A to co je skočí fakt šlo, to si každý je 12. Co to je za blbost, kdo to dělá, doprči Zoši, kde je moderátor? Nejde vypnout, Suba píše, aha. No ale... Předtím byl aspoň na 15 sekund a tedy na 120 sekund ten slow mode. Slow off, přesně jak píše Jarda, no. Tak by to mělo jít. Ajajaj. V začátku ta hra vypadá úplně libově. No a teď? Tak to jdeme zatankit, no. Trošku zeď tady uděláme, je sranda. Tak jo, já jsem dojet konečně.
Finally, a second chance. Musím dát nějak blíž mikráku, se to tady dá víc do pohody, do kupy. Sekundu, vůbec kam na mě míří kamera, aby to bylo nějak normálně vidět, takhle. Takhle to jde, takhle. Nejde to vypnout. Tato místnost nadále není v pomalém režimu, už, zapomínáme Twitch. Super, děkuju. Děkuji. Spravili se so, no. Čiče se so. Tak jsem se najednapil. Wow. To je masakr, co poprvé. Jsem myslel, že jsem zatamtovaný až do konce života. Čiže ne. To je špatný asi, no. Ale dá se tady něco vymyslet. Ne, co? You shall not die. OP. Já se ještě jednou hru, baví mě jedno. No comento. Gul'dan versus Anduin. The life shall bring victory. Your soul shall be mine. Priest, nekecej. Heavy Mulligan pro obry a draky. Ani jedno nemáme, banana. Ještě se nám banana. Banana, banana. A jdu na to, jdeme to kácet. Máme to pekelný rank. Ne, ne, Lazy Slot, ty máš sub u Hoje, jo? Dobrá práce. Hele, čo, na VCAčku se teď hrála Kvalda Pokrovač Fajly. Se dostal nějak do top 16, když vyhrál, tak myslím, že postupou nějak letí do Číny snad. A na Insomnii se Kvalda už myslím, že hrála. A nevím, co nevím, se Kvalda hrála. A jinak tam budeš moc, kdyby chtěl hrát, tak tam můžeš lečet, ale koupit se má lupe, no. Jo, to je on, to je Dark Prdlar, Jardo, správně. Blikávám stream, to znamená. Já to mám puštěný a nebliká. Jsem si to pustil. Takže to by měla být chyba u tebe. No, s tím nad prýs aktuálně nemůže se nějak vypořádat skoro.
No, může Entombem, no, ale... Ten by tak blbost, ale každopádně, když tam dám Emperora... Myslím, že je hotovo. Tak jsem rád, že to nejde. Co dobře se z toho vylízal. Jak říkáš, Peťo, vypadá výborně a je to super. Grafiku posílal jsem to dvou kámošům a oba dva mi řekli, že grafiku, že se mi líbí víc Hearthstone. A mi se taky líbí hodně graficky, zvukově, celkově parádní práce jako vývojářů. A zkomplikovali to těma stranama, na druhou stranu je tam víc možnost strategií a tak, no, jakože super. Když třeba ta levá strana má jakože nemá žádný efekt, ale když dáš potvoru do té pravé strany, tak třeba to má efekt, že je schovaná, že má jakoby stealth na jedno kolo. Když ho vyvláš, tak soupeř na něj nemůže útočit to další kolo. Takovýhle různý efekty tam jsou. A je to fakt jako promakaný, jsou tam nový mechaniky a je to hodně podobný Hearthstoneu. Strašně moc věcí je podobný jako, nebo okopírovaný z Hearthstoneu. Může v Hearthstoneu to šlape, že jo? Ta hra šlapé a to kvalitní hra, takže... Proč ne? Hele, nebavíme se o Skyrimu, bavíme se o karetní hře nový. Elder Scrolls Legends. Je to z prostředí Elder Scrolls, ale je to karetní hra, je to hodně, říkám, je to hodně podobný Hearthstone. Není hafa. Tady možná chtěli hafa. Tak jo, takhle z vrchu giant. No tak Skyrim je... To je to RPGčko, ne? Přece jak chodíš po tom světě. Tohle jsou karty, že? Takže... My jsme si rozuměli. Wow. Musím dát Hellfire, je to tak. Kouknu na to. Hellfire je to. To musím zabít. No, a uvidíme. Jaká je nová karetní hra, jo? Taky jsem slyšel, ale nevím teď teda jaká. Nevybavuju si to. No, tady musím tam ti Janta. Takže jestli mám tady dva sluhy jenom nebo ne. Asi jo. Sníh v létě, dnes byl na buchtě. Kde je na buchtě? Nechápu. Povídej, vysvětluj. Přeháněj. Tu je celost lidí. Takovým, že byl ještě snad takhle. Vás zdravím, čau čau lidi. Pojďte se koukat, pojďme to spolu kácet. Můžu atmosféru vytvořit. Jdete nějaký poupťáci, nastáčíme žetonky, kupujte žetonky. Je tu show. OK, tak co s tím, Shambler. Chybí jedna mana, aby to bylo dost dobrý kolo. Možná Bren a Vendor.
To asi vejde. Tady tu vytrigujem a jdeme face. Jdeme na 18. Skoro jsme srovnali životy. Já jsem si byl opatrný. Sprva roky. Ach jo. Lidi. Jsi tak rozvášnil tady. Sáky zkušený. Pracovníci tady. Jedna rychlá střela. To asi není explosiva, co? To je blbost. No, kdyby to bylo freezinga. Zautočím takhle. Tesný. To jak se asi vylečíme, ne? Už 4 životy, ubere mu to 2, až další kolo, když tak. Tak dáme pedlera, když tam máme toho Brenna. Boyla si myslím, že v pohodě. Druhá Boyla. Asi může být, já potvory mám. Tak lečíme. Víš, vlastně. Já nezautočím, už jsem to kojilo zabít dřív. Přežil nám Bren. Musím ještě tak udělat neplecho, no. Každopádně se toho soupeř hodně bude brát. Dospělý chat. Jo. To byl jenom dospěláci. Co tohle? Udělá to? Neudělá to. To je blbost. To udělá to nějaký ten dvojnásobný efekt. No tak já si myslím, že můžu tapnout a dát Emperora a jsem v klidu. Zabiju tohle, dám Emperora, nebudu točit face. Jsem v klidu. Když mi skrouhne na pár životů, tak dám Jeraxe. A je to. Dospělácký chat je tady, no. OK. Jsem schopnej trošku přilejt. Přijat pod kotel. Nová karta, Zubot. Má krásný obrázek. Za 3 many 3 trojka je to mech. Počkat, na chvilku se na to kouknem. Chamber. Dáme to takhle. A Rigby jsme hrozně vyhraní. Za 3 many 3 trojka. Give a random friend the beast, dragon and murloc +1/+1. Ježišmarja. Takový chaos, tyma, to bude zase rozšíření. To budou karty. Random friendly beast, dragon and murloc. Random friendly, tyjo, to je karta, tak jo. Nehratelný. Ta karta je troll, no to je no. Co ty si chryš, ještě jsou malou přítelkyní? Jardo, jsem no, jsem. Terka šla na pivo, takže jsem tu sám teď. Tady se takhle v klidu felím sám tady. Pohodička, rozumíš. Tak jo. Zabiju Emperora teda, ale dám mu teď trošku do čuňáku do rpáčku. Silová se trošku přehodila. Tak to bylo trošku. Kde jste to, ne? Jsem to chtěl dát mezi ně a
abych zatantoval i to Arguse a nevyšlo to nějak, nevadí. Taky pozdravuju, OK, vyřídím, až se vrátí. Si bude vnímat, ty si nebude moc odpila. Ty se s ním, to jsem ještě nebyla teď. Nabajtil si mě, jdu si propil. Já taky bych si dal, sakra, to nic nemám. Když jsme se stěhovali, Terka mi dala Valentínu, mi dala Bacard... Ne, Bacardiras, to tu máme teď, Bacardiras jsem koukal. Máme tu maliny, máme tu Sprite, všechno máme. Ale Terka mi dala Valentínu, Kapitán Bucanero, je to rum. Karibský rum. A to je pitivo. Jsme se stěhovali a flaška nikde. Vypařila se, zmizela. Nevím, co se stalo. To mi štve, to bych si dal panáka. Je to a Metaxu, tady moc nejde teda. Cider bych si mohl dát možná, cider tu mám, ale to bude teplej. Nechci to, nemám chuť na teplý pití. To je proti čemu budu hrát, proti Zou nejspíš. Ale farm může být dobrý teď proti Zou. Proti se ho nechám, bočka si nebudu nechat, coilu si můžu nechat, možná. Tak. Já dala rád líže, no, to víš, to je jasný. To je pak ne. Wow, tady je lidi. Zdravím vás všechny, čau čau lidi. Pojďte trošku dodat energie. Jsem ubytej po práci, 3 dny v kuse jsem byl. Teď relaxu u kartiček. Povídejte, jak se máte vy. Tady se rozvá debata. S nějakýma buchtama, s nějakým lízáním a tak. A 2, 4, 6, 8, 9 karet. Nebudu dělat nic. Každopádně proti Zou očividně nehraju, takže jsem si nenechal moc dobrý katy na ruce, ale naštěstí přišli žánti. A ty šembleři, takže... To je celkem v klidu. Takže je v all rightu. To je Amerika, ne, Evropu hraju, Evropu. Europe, baby. Amerika. Přemýšlíme s Terkou, s přítelkyní, že vyrazíme do Kanady. Máme tam příbuzní. Asi to tak dopadne. Co tohle bylo? Tapnu. Lens. Bren. Ok, máme Gianta. A tapnem. Ok, a fasáda. Fasáda, boys. Jo, takhle. Jakože mám nízký rank. No, bohužel. Mám nízký rank. Normálně, ne? 7, 1 damage off. A nebo, že by so far to tam trošku vypráskal. Kolik máme karet? 10 karet. 1 ku 9. Že nevyhraju. Lup. Je to dobrý. To fire mám 2. Je to dobrý. Stoupáme. Říkám předtím ty jedný prohry, měli bychom jen streak už hodně her. Ale takhle v cejku. Handlock mě baví, nenarazil jsem zatím na žádného šamana. Což mi vůbec nevadí. Ještě nějaký karty vyšly? Asi ne, co? Dneska asi jenom jedna, co? Ten troll. To nehratelný. A do arény to může být dobrý, protože tam máš vždycky jako mix karet, takže... Dvaren to třeba může vyhrát on. Super ninja, wow. To bych se bál. Jako malý jsem se dělal na americký ninju. Třeba to je on? Ale bych musel na americ. Když hrajete Pokémony, tak já jsem zjistil, že normálně, když si je zapnu doma, tak mám tady poblíž
Tak mám tady normálně Pokestop, že si také si zapnu Pokémony teď a můžu si Pokestop vybrat. Takže kdybych byl Cake Grinder, tak to můžu každou chvilku si vybírat Pokestopy. Infinite value. Dáme to takhle. Ještě jak ten Shadow Flame, to určitě. Jsme naše třeba novou edici, wow. Dobrý. Já nemám teda, ale... So close. Je to close, mám asi 2500 goldů, nebo necelých 2500. Tamto a tom asi nebudu, protože pravděpodobně příští koro dám Shadow Flame. Giant bude za 6, i další koro teda bude za 6. Uvidím. Tady já myslím Shadow Flame. Takhle se máme zapnout Pokémony. A on tady, nevím jestli to je vidět, není moc. On tady hned... Takhle stop, já jsem doma. Tady se jenom kliknu a vybírám. My favorite deck, čau fella. Jo, to je paráda, to jsem rád. Taky mám rád. To je kopírovan od standy cívky, ale je to dost hratelné, no. Shit, to asi musím siphon sounout, co? Je dobrý, že si zahodil dalšího důvěda, takže... Čeho se o ty životy bá nemusím, tolik zatím. To, aby teď měl docela slabý kolo. Se dostal k tý Sylvaně. Jugler. To je nepříjemný. No, to udělal takhle, no. Sun Fury. Střední. Jaký jsem level? 16 jsem. V tom případě jste si dobře vybrali věc, jo, s tím souhlasím. 16 jsem level, no. Nic extra. A stolik to nehraju zatím. A co tady myslíme s tím letím? Určitě nám, no určitě, asi jo. Brenna, buď Arguse nebo Farseera, takže na Farseera můžu prakticky tapnout ještě. Ale líbí se mi víc ten Arguse, no. Tak. Let none survive. Zabiju tuhle prase. Bude CSGO, hele, nebude. nebude. Já nehraju CSGO. Já jsem tyhle normálně jsem, co jsem našel? Machopa. Macho byl dobrý záchyt, bych řekl. Byl ve vajíčku, jestli. OK. Let none survive. Děkujem. Garda nemá, tak si nemusím jít, že to si Janka. Myslím si, že to je zbytečný, že lepší se ochrání proti Soulfireu třeba. Execute. No, ten je jaký silný, jsem slyšel, no. Brkus. Hele, tady ten Soulfire, jo? No vidě. Pěkný. To obrátil. Dobře, že si diskardnu toho Doomguarda, no? S tím druhým bych měl docela problém.
Prečo máš meno Esuba, keď nehráš CSGO? Ťažko odpovedať na takú otázku, brácho. Je tak, že Esuba nemá jenom CSGO tým, bych řekl, jako, ne? Že má trošku víc týmu. Já jsem teď pověřený, abych za ně streamoval Hearthstone, takže... Asi preto. Jinak nevím prečo. Jinx jsem našel taky, no. A já teď mám strašně moc těch Stardustů v těch Pokémonech a mám hodně Pokémonů, jako třeba 35 Pidgeyů mám a mám asi 350 Candy Pidgey a tohle. Takže si zapnu za chvilku, což mi poradil Peťa, ten Lucky Egg. Jak se to jmenuje, či zvolí násobit XP a pak to budu evolvovat půl hodiny a dostanu se taky třeba o dva levely, víš, možná. Pikachu 721, wow, to je dobrý. No, to je docela těžký rozhodnutí, jestli tapnou nebo dát Pedlera, no. Sám Pedlera. Neudělá to na tom takový, takový rozdíl, ale si můžu vyznout Coil, která by se hodila, pouštět Villager není špatný. Můj Dvokr taky. Kejlo Dvokra. Přemýšlím se na to takové nebo ne, no. Ale myslím si, že ne, že škoda ty coiny. Že to třetí kolo bude silnější s tím drakem. Master, třeba na Lioka a Vyšel Face nebo něco takového prostě, no. Měl ten Shadow Flame. To je horší. The light protects me. Krásně si ji umístil mezi ně. Gratuluju. Ty, já jsem řekl něco o Pokémonech, se to zrozilo najednou. Jo, to klidně pustím tu tabulku, to mě zajímalo. Já moc jako nestrátím čas, abych vyhledával takhle tyhle ty věci, ale to tohle bych klidně kouknul. Ok, takže Value Hellfire. Welcome to hell. Why do you call? Tak, šestý kolo. To má většinou tohle nok hodně silný. Vůbec si bude moc dovolit. Nechci dovolit Volkra. Paráda. Silhana. Nebo Emperor. Nedal hyenu. V šestým nemá jí. Já budu mít Call of the Wild. To moc nevadilo. Potřebuji tady to zlevňovat, asi to tak ne. Musím takhle s tou Sylvanou se vrátit do hry, mám málo životů. No zkus to pouct, nevím, jestli jsou povolený, měl by to jít, doufám. Díky teda za to, tak na to kouknu. Silhan bohužel líbnou Esubu, no. Je to tak. Smutná záležitost. No. Vypadá to moc slavně ta hra. Ve pravděpodobně má to Call of the Wild.
Snad to špatně. Můžu tapnout. Survive. Oh, fuck. Oh. No a co nás léčí? Farsiři 2, Venomendor a jeden Jeraxus, takže uvidím, co má, no. Žiju. Ještě mám prolez přes koilu. Last chance. Come on, buddy! Ne. Tak nějaký lítlo nemám náhodou. Plus 4. Takže mám 9 plus 18, 17 plus 4, 21. Jsem one off. Fuck my life. Proč lívnu Esubu? Ale tak osobní důvody je a nemá na to čas, to jiná hraň, no. No tak. Třeba to zdá. Nevzdal, šmejt. Kusil jsem triky, nevyšli. Škoda, čestná hra. Měl jsem dost karet na to si se zachránit. Konec jsem byl on damage off. Škoda. Nevím. So close. Gul'dan versus Garrosh. Victory or death! Celkově chci potkávat s týma deckem, takže to je fajn matchup. Zahodíme všechno. Můžu rozsvítit, co? Ještě chvilku se abřu v okno a rozsvítím, ať je to trošku líp, vidíš, tak to lepko. Topping in the house. Jdem. Fungující radar? Nevím, jestli to existuje, no. No tohle. Jsem si dělat, že ještě ne. Si říct, že bude tlačit, no. Tlačí dost. Hmm.
Když mám Hellfire, tak mi toho draka zabije Corruptorem, se mi moc nechce. Když bych dal Watchera, zatam udělal jenom Watchera, zautočil do toho draka. A on měl Corruptora. Corruptora, Alistra za champion. Musím jít víc. Tak bych to měl vytradovat, chudá to Corruptora. Je to škáp, že mluví jeho a tvoje streamy, když streamuje jednou za rok, no. Je to škoda, no. Může si to víc lidí, jinak děkuju teda za kompliment. Walker, Soulfire, nebo Corruption. Asi Soulfire. Zbrzdíme. Teda podle plánu jsem to vytradoval. A mohl bych se teď trošku zadefendovat. Mělo by to jít, uvidíme. Akorát tu 9-9 plus ťocha, tak by to bylo dobrý. Tak je to tady. Radši udělám takhle. To je ta hru dneska do toho pojedu, tak se by to mohlo být. To by jenom nějak zabít. Já mám další sufer. Měl pěknýho bobra na puse, jo, to se nám pěstoval dobře, jo. Dobrou image. To je to žádná. Už to něco lítá, ale to nelítá i s ostatní místností. Ale já jsem nezbavl, já jdu radši zavřít okno, je to jenom miliardu komárů. Silhana. No, to bude zajímavá hra ještě. Ta blbá situace, kýkol o ničem. V tom farsi až tolik nepotřebuji hrát, si myslím. Sááá.
none survive. Jak já jsem to v plánu úplně jinak, teď jsem se úplně předimenzoval. Myslím, že původně dát Sylpha do té 1-3 a Sylpha zabít Berserka, abych si vzal tu 3-1. No. A co to jako udělalo teda? Kopřivnice, tak to fakt nevím. To byla jaká Morava. Jižní Morava. Může být ten, no? To Sylva nemu leze ten teda očividně. Lepé potrava pro nějakýho Gromaše nebo Ragnarose, no. To je blbý. Ten Hellfire, no, kdyby se diskardnul místo Siphon Soul, jak to bylo super. Ty byl mít problémy s nějakou velkou příšerou, třeba Deadwing. Jo, jsou z kopřivnice, jo, tak to už jsem zapomněl. To jsem zapomněl. Tak ho trefíš, Argusa nebo Ksicht. Okay. Máme dva tlustěky a jdeme face, no. Co se dá dělat? Tak naraz to bude trošku sázet. Sefon co hraje jenom jeden, takže... Ty potvory teď jsou velký, velký problém. Problém? Zase takový pitomý kolo. Já si myslím, že malou šanci na výhru, když jsou fairnu toho Drakea, nebo ještě budu tradovat. Na ruce mám 10 damage, já jsem si že... To je blbej, stop decku, ale... Přijete někdy domů, zrát jsem tu ghastly antrofe. To bylo dobrý po něj, no. Prohráli jsme, no. Tak dá, kdyby dal třeba Gromaše, kdy přijedeš. To nevím, tak kdy přijedu do muzea Kopřivnice. Ten to tady... Kdyby místo Ragnarose dal Gromaše, tak aspoň ten Gromaš musel tradovat a byl by už zabitý, jo.
ten Ragnar se tam pálí z dálky, to je... Scarecrow.cz, jaký máš před chvíli, jsem pojížděl nějakýho handbooka? Chceš mi jaký mám nick? Jsi jo, tak to vidíš, ne? No snad byl mi problém s kartama, no. Začím to vypadat, že jo. Upgrade, wow. Tady mi z toho nevím, co přijde. Padne, no. Troška, že jsem nevzal vret, no. To mám vědět, je to dobrý agrovarior. Něco záživnějšího začíná usínat. Můžu, viď? Si řeknete? Už se stane nějaký dech, ne? Nebo dát něco jiného. Není problém. Už jsem se taky na mě trošku padla teď unava, no? Ještě náročný poslední den. Jo takhle, ty myslíš jinou hru? To ne, to já musím teď. Já musím hrát tohle, jo. Jinou pro jsou bohat, to ne, musím hrát to. Já bych se zahrál ten Elder Scroll. Ty karty. Koupím si FIFU 17, až vyjde, budu mastit FIFU. To se těším. Já budu mě jenom trošku nadadilo. Jedna zbraň už mi dala hromadu damage. Damáží. No to je pohřeba. Dobrý, se najde to cesty. No, každopádně má to docela dost tamtů. No dost. Tři. Díky. Nechtěl bych zhrát decky od diváků. Třeba, to je jedno, klidně, jsem pro všechno. Všechno špatnost. Čili věc mojeho nekama to nejde. Klidně, můžeme zkusit něco. Miracle Rock, ok, to mělo být tohle. Yep.
jsem tak unavený, abych... To je těžký balík na hraní. Pak hraješ, když jsi unavený, hraješ trošku zautomatizovaný, jak to není moc dobrý. Pračku si vezmu. To ti pak proti agro nebo rychlejším dekům chybí, když ji nemáš. Něco s jogem? No, tak klidně pak taky můžu dát třeba jog druida, nebo ten pomáhá s jogem. Někde se ti zapojí do hry, jak to dobrý, no. No, ale tak to nebude rychlej balík asi. Nedávno jsem měl zlatou rogunu. Jsem taky pyšnej. Je pěkná. Dragoons. Šest, šest, Edwin bude stačit, ne? Here we go. Co až 3-6? 3-6 draka. Čího draku se. Bez to nesete, no. Tady to chtěl by měl slabý kolo, zase nějaký. Já bych si vyzval něco a pak tam další kolo. Co jsem dal? Dobré, co se... Cestníka. No jsem si, že můžu dát aukcionáře. On by to neměl mít jak dobít. Rozhodně ne oba dva. Nebudu točit. Slowpoke a Ghastly z vejce, to je dobrý. To se za ní nehybal, jo? Fůra se nemá jak zabít, myslím si, že tady Sep nebo Funkly, ten agent, ten agent asi bude lepší. Nebo Sep, Conceal. Bude na 15. Zautoč na 14. To nezabiju, když se to nepolíznu. A kdyby dal taunt, tak ten nepříjemný. Zastane se posi nechal na ten taunt. To by ještě tohle zapadlo z vejce, no? Takovýhle drakusové. Ani si nemusel nikam chodit. Mě také nevadilo. Fajný.
celý kolo k ničemu pro něj. Mám z ruky bez draka 14, tam 15. Plus. Tam je to tam akorát. Je blbý, ale ještě. Tohle doka, když ta Roguna má 2 sety, tak chytí trošku tempo, tak s tím těžko něco dělá. Nějaký Renault asi pravděpodobně. Ok, dáme ještě jednu s Rogunou. Co je to hustý, jo? Jsi takhle blázen ta GPS, jak to je nejlepší, jo? A nevím, jak hraje Sparta. Čus. Preparačka. Už mám tyhle dvě potvory. Možná jo. To bude tempo variálno, tohle to takový štělt, prostě to tempo chytit dřív jak on a... Ještě prostě s preparačkou Evisem zbavím Berserkra a tak. Sparta na pokraji řezení. Wow. Vyhrává 2-0 a hraje o 10. To je dobrý, jo? Já chci taky Alakazama. Taky bych chtěl strašně. Nejvíc si Blastoise, ale Alakazama to bych bral taky, no. To jo. To jsme dva. Blastoise je čím borec. Já byl výborný, když jsem hrál ty karty, no. Naživo. Na základce ještě. To bylo to super. Byla Gamesa výborná. Thank you. Jsem měl vodní, tam Blastoise, Kangaskhana, pak jsem si udělal travní, Venusaur, Execute a... Tak ten vývoj toho Chikorita. Jo, jo, je to pravda, jo, ale čekám, že ji najdu, jasný, ale jsem měl v těch kartách a byla super, no. Co
Chci jenom hledat ten konciel. Asi ne, malá šance, a nic jiného by mi nebylo zvířit. To je divný deck. Kdo to je Reno deck třeba? Co nám ještě nevytáhne Drakus? Tyjo, to změnil na agro. Tak to je ten Zota First Mate. To má ruku. Zatlačíme. Víme, co se z toho vyrobí. Jo, a prastaně asi dobré, no. Tady budící hrozně ty Dragonite jako jedou. To byl masakr, jako tady měl týpek Venusaura, jsem taky viděl v gymu. Ale to byl nějaký 15 Venusaur, ale Dragonite, jako ten měl. Ten tady byl asi před jen, ten měl 2750, nebo kolik. To bylo fakt přísný. To nevím, jestli ty kluci jako nějak cheatujou, nebo čím to, ale to bylo fakt drsný. Tak jo, do pojistnice asi nechám. Preparačku. Ne. Ustavit také, nebo nechám, do pojistnice nechám. Je dobrý. Okay. Je to ten samej? Ne. On tam měl divný deck. Já bych bylo trošku zkusit nějaký Reno Warrior deck, ale to bylo dřív dobrý, když byl ještě třeba Crash, než by zala ta karta, když máš prostě removed, jo. Teď Warrior. Vždycky jsou Reno decky dobrý, když máš prostě u těch klas, který mají plošní removed, jo. To má nejlepší, že jo, Warlock. Dlouhodobě. Mohl bych končit to kolo, co? A mi ještě kameru dolů, já jsem si trošku šoupnul. Nejsem si úplně 100% jistý, jestli v minulém kole byl dobrý zahrát OSA i sebe Ninjita, nebo dát Coin Pillager. Ale myslím si, že to možná bylo lepší, že mám tu coinu navíc. Když se prodlížu k opcionářovi, tak to bude o to silnější. Tohle je samozřejmě úplně nejlepší pro něj, co může být. Tady ty kombinace karet, co teď mám. Yeah.
Zatím se mu daří, musíme se z toho nějak vyvíjet. Já pro mě nějaký kontrolní warrior. Co byste rád, abych hrál za Rektora? Povídej. To by mě zajímalo. Liška. Čerka. Se moc nechce dobrou luta ty čerka. Docela zlepšil to handu teď. Vidíme, co to udělá. Až kolby mi to chtěl dát hodně damage. Tohle je těžký kolo. Ještě tam silný potvor, jak se naběhnu do toho brawlu dost, no. Se mi nechce udělat jenom slabý kolo, že zautočím, dám Fan of Knives, Squire'u. A možná to udělám. Já to udělám, protože tohle je taky takový tempting do toho borolu. Nech to vyjde. This guy's toast. No, uvidíme. Jak měl lepší handu, jak jsem mohl trošku jí zatlačit, ale... Teď to... K tomuhle, no. Ani, hele, on nemá ten brawl furt. Takže my... Furt ne. Tak to máš blbý. To je mi tě líto, kamaráde. Thank you.
Mythical? Tam mi se zdá, že jsem teď koukal na tu vzácnost těch Pokémonů. A... Teď se mi zdá, že... Že to, že... Jinak mám Mr. Mime, mám z vajíčka, to koukám, že je úplně taky extra zvácej, vzácej, Mr. Mime. A mám taky, jsem chytil toho Polygona, a ten je taky v rare, tady je napsáno Mythical, takže to asi je dost vzácný taky. Tak já jdu víc za ty karty, protože Henda je špatná. Další dvě karty, kolik byla dobrý. Už Leroy. Nevím, no, má furt do života ten Warrior. Ty dva LOL, pošli profesorovi Jardovi dáči 5 candy. Jo, Polygon a Mr. Mime, no, zajímavý. Já se jdu kouknu, jestli se mi to nezdálo, nebo tak, jestli mám toho Polygona. Divná hra. Tak jdu si vybrat ten Pokestop. Tak schválně, jestli tu mám. Mám Dratini. Mr. Mime. Jak se jmenuje tam ten Polygon, ne? Aha. Nebo možná nemám Polygona. Jsme to možná zdálo. No tak možná to, že ho měl někdo v aréně, tady v gymu, nikdo jiný ho měl, já ho nemám. Já jsem se splet. No tak někdo ho měl, jiný. Já ho nemám. Tak jo, co tady můžeme vykouzlit? Kolik mám damage na boardu? 7. 8. Už 3, 12, 16. Moc málo. Nevíjí se z něčeho, no Polygon určitě ne, ne, asi. Dobře. Ale jak to něče bylo. No to je špatnou handy celkově, bych řekl. Arma, ok. Takže mám 14 plus 5 je 19. Furt málo. Ten cíl, heleč. Heleč ho. Trka nám přišla domů. S
snad. Doufám, že nikdo jiný nemá klíče. Našel by to. Tady? No. Jo, čau. Čau. Ještě streamuju. Chceš přijít pozdravit Drakuse? Ne. I have an axe to grind. I'm almost out of cards. Zarandál. Já jsem nestihl nic. Šel za 28 v práci. Jsem se zpátky z těch hranic. No, se vyjíždí až v 17, myslím, že se vyjíždí vše, ale se vyjíždí až v 17. Takže tam byl zbytečně. No to ne. Jsi šel na 6 do práce, ne? No to jo, ale odsáč, zraně, když jsme tady zpátky, tak se vyjíždí v 7 večer. Valera versus Malfuria. I must protect the one. Tak já budu končit asi tak v 10. Povídám. Druid. Cože? To evolvu Eevee, víš, hleč, no něco jsem slyšel, že nějak podle toho, jak si to pojmenuješ, ne, pak toho pokud, tak nebo tu Eevee, tak se vyvine, ne? Myslím, že Spark, že nějak elektrický, ne, něco takového. Do you hear its call? Listen closely. Příjemně. Backstep je lepší. Here we go fight. Jo, přesně, aha. A víš nějaký ty další názvy teda, já vím ten Spark. Víš, Ardo, ještě něco? Jak jsou ty další? Já bych chtěl vodního, to je pro něj nejlepší. My tu vedre, já čeho vedre, opravdu, že jsem se mám vedre, že ty... Breberos. Gerados. Teplo? Here we go. Sparky, elekt. Pyro ohnivej a Rainer, aha. Tak jo, dík. Takže páně jich nemám stejně moc těch Eevee, takže. Ne. Spektakl. On si to vdekne. Uzu, dobí tři rozbrady. To je feťák. Thank you. Debilní feťák. Kdo hraje Uzu v Cartoon Droidovi? Jedna věc. Jestli to blechne. To je druhá věc. Jestli to blechne do 3-2 zbraně nabitý. Třetí věc. Cartoon! Cartoon! What lurks in this? The ancient one calls. So this is a top deck na 6 manách tohle. Oh.
Frajer to umí hrát. Ví, co dělá. Potřebuji nějaký miliony. Nazdar Moucho, čau čau, já jsem viděl, že tu jsi už nějakou dobu. Je dost, že jsi pozdravil taky, čau. Čau Erdo, mise, čau čau, čau Erdo. Jak byl Moucha včera na výletě dobrý s kutama? Já jsem nějakýho makrového boudovi to cedil. Ježiš, to mě nebaví tohle blbec. To si všechno víš, že z vrchu. Já jste líznutý čert potřeba. Yes, nazdar. Díku. Čeká, že on bude mít swipe, ale se najzal. Já na swipe určitě objevím. Odpojím gadget za nem, takže... Nevidím v tom žádný problém. Kasun! To tady. Z Ravel a jedu. Ok. Nejdu šestný. No ale každopádně... Jsem nechytil to tempo, tak to je špatný, že si teď vydá katuna nebo nějaký takový ty... To je Emperora. The Feast of Souls begins now. Come close. Rip, please. Yeah, but it's true. Yeah, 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 yeah. Okay, then what's the next one? Tak jo, dám něco s rogem, tak zkusím jak druhý dát třeba. Třeba jo, to tady někdo si to přál, už si myslím, jestli kdo. Čundr, slovo. Jaina! You asked for it. I must protect the wild. Ty čirku si můžu nechat teda, že mám Wildgrowth, já si můžu určitě. Tohle je super hudba. Jaká to bude bez toho, bez zpívání. Škoda. Já, ok, Fox David, tak to tady máš. Předtím se dařilo s to rok, jak to vyšlo. Našlo je to. Takže pochybuji, že mi Fandral přežije, ale možná jo. Říkám, že potřebuji prolíznout, víš? Co? Nemusel by mi ho zabít. Kdyby ho nezabil, abych si líznul Innervate třeba, to by bylo úplně extrém. Tady trošku s ním. I serve the Fire Lord. Let's make magic. Co riskuje? Co by bylo fajn, jak ani jedno netrefí? To
Jo, on to má ten bonus. I Starfall by nebyl špatný. Fasáda. Zakeroval, já to taky zakeru, nebo ne? Já si vidím karty. Marvel. Aha. Čau. That's probably time waits for no one. Ten nespravedlivý. Dnesku bohužel dám zase teda přání jog balík a asi pravděpodobně to bude moje poslední hra. Už je celou hodin, jsem unavenej. Jaina versus Gul'dan. Teda jsou docela dost balíků. You asked for it. Dařil se tak středně. Teď se nemá přánět.
Přemýšlím, jestli se mám rukometovat do toho Hellfireu, nějakého plošňáku, ale Demon Vratu a Coily třeba. Pro mě to bude Renok. Což hraje jeden Hellfire, takže já si myslím, že má cenu risknout. To vyjde, jak to bude dost dobrý, to právě pro mě vyhrál, když nebude mít ten plošňák. Wow. To je docela dobrý. To bude rychlá hra, možná dám ještě jednou. Takže byste vyzlo toho fera. Tak jo, tak já bych ještě jednu. Já budu do toho vnitřu zpátky až to já pak končí. Třeba po něm i quest. Questy teď tak, já mám moc čas hrát. Tak ani nestíhám plnit, to je smutný. Jaina versus Jaina. You asked for it. Oh, it is on. Tak jo, Frostbolt. Zkusím Maligenu prostě do té Vermy. Apprentice třeba. Až jich dochytne dřív to tempo. Oh, škoda. Co to bude freeze mage, uvidíme. Dobrá, ještě by byl vzpomínku na ten manovér. To bylo geniální. Let's make magic. Co očekuje, to bude tento mage. No, tohle jsou taky jako dost jasný kola, ale... Nevím o čem. Kromě tak dvou karet, jak budu moc zahrát, tak každá karta by byla dobrá. Si líznout skoro, už tak řeknu. Takže karta mi vadí vloženě. Flame Strike, Ragnaros. Nepotkal jsem ani jednoho šamana. Tu dokud se streamu. No. Secret. Si musím, no, bude smutný, když to... Takhle. To bude Entita. To bude Entita nebo Iceberg, no. OK. Strike nezahraje další kolo. Iceberg. Možná mohl příště koho procnout. Tak to mě překvapilo, Drakus. Tak to, jedna z těch karet, který mě nikoho vadí, ale ještě tohle koho vadí.
Už se to snížilo na jednu kartu, to si nechci říct dneska. Strike byl taky dobrý. Když dám Fireball do faceu, Hero Power, tak bude na 12, ten Ragnar rozhodně zabíjí další kola, ale... nelíbí se mi to teď dávat, to asi zbytečný. Už to ještě tak dávat, prostě to dá se zabíjet po Ragnarosovi. Dost uchylný kolo. To si udělám, prostě pracu ten. Buď zabiju toho Renina, nebo pracu. Tak jako tak si myslím, že to mělo stačit. Tak je tady štěká. Tak jo, tak si se nepočítal moc. V tom Blizzardu a rodinu by se jako dalo počítat s tím, že hraje Renomaga, ale teď jsem takový vyplay, tak chtěl jsem mít rychle za sebou. Můžu končit. Nemám žádný velký hrozby, no. A vždycky ten Yoxaron to zachraňuje, tak nějak, když to hráváš. Který mluvil má furt. Aby to trefilo toho Xerona, žába, pustá. Tak jo, tak já končím. Díky, jestli to byly. Nemusíš ještě. Jo, už jsem to nemusel na fakt. 3-12 po sobě byly náročný. Mějte se hezky, zase někdy. Můžete mi dát follow třeba na Facebooku, na Twitteru, takhle na Twitchi, všude jsme jako sichry. Tak jo, nevím, co bych řekl dál.
Jeste to byli. Já se to nějak odpočím vyspat se. Jsem jak zombík. Ať se daří, hezký večer všem. Čau čau.